Dobré ráno, pardálové. Jsme v centru Kagoshimi. Dneska jsem se rozhodl, že vyrazím si vybrat peníze, které mi přišly od mých 3 patronů na startovači. Takže moc vám děkuju, kluci, protože díky vám mám aspoň trošku pocit, že mě někdo podporuje. Ačkoliv současně děkuju i všem, kteří mě sledujou samozřejmě, a dneska jsem se rozhodl, že si vyrazím právě takhle do města, do centra po dlouhý době. Vždycky, když jednou za čas vybírám nějaký ty peníze, nějaký donaty, tak vyrazím vlastně takhle do města. Sem tady je nádraží Shinkansenu. Shinkansen nádraží vám asi nebudu ukazovat, ani nepůjdeme dovnitř, až toho mám ještě dost naběhání, jenom tady vám ukážu, tady je Amiu Plaza Kagoshima, což je vlastně velký centrální obchodní dům, nahoře restaurace, spousta obchodů a nahoře máte takovýhle krásný, nevím jestli je to ruský kolo nebo japonský kolo, a jelikož se strašně bojím vejšek, tak jsem tam vlastně nikdy nebyl a nikdy tam asi zřejmě nebudu. Takže dneska vás vítám v Kagoshimě a jdeme dál. Tady jsme u Walking Stagio. Walking Stagio, to je tady hudební studio, nahrávací. Pořádají tady koncerty, festivaly. Tady to je jejich maskot. Já jsem jim před mnoha lety dělal nějakou reklamu. Dělal jsem jim animovanou upoutávku na akci. Už jsem tady strašně dlouho nebyl. Koukám, co tady mají za akce. Pardálové, já si jdu vybrat peníze. Napřed si jdu vybrat peníze od vás, od pardálů. Takže vám mnohokrát děkuji. Možná, že si dám ještě kafe, ale asi ne. Asi až potom. Až to vyřídím, tak si dáme kafe. Čekejte, už tam budem. Tady Peacock. Tady jsem pracoval, přátelé. Tady jsem krátce sice jenom, ale tady jsem pracoval. Máme krásného sluna. Teď už to tady asi nefunguje, jak koukám. A možná, že jo, možná, že večer. Možná, že večer to funguje. Nižší Ginza Street. Jo, tady to funguje ještě. Tady jsem pracoval, tady jsem taky pracoval. Tady by měli vynikající jídlo, tady opravdu ty vole, to bylo špičkový. Tady jsem fakt makal na obědy, sám jsem byl na celou hospodu, na celý tady ten prostor dole jsem byl sám. Připravoval jsem drinky, připravoval jsem polívku, nosil jsem jídlo, dělal jsem objednávky, kasíroval jsem. Ty vole, byly časy. Nazdar bazár, čau pardálové, tak taky abyste viděli, že žiju, že jsem se oholil trochu, jestli tady mě vidíte v tom stinném parčíku. Ty kráso, no já jsem chtěl takhle ještě teda jako z očí do očí poděkovat těm mým pardálům, třem, který mi posílají peníze, protože přece jenom dneska je to o tom, že jsem si byl vyzvednout peníze a vím, že to opakuju pořád, ale ono to je potřeba. Je to potřeba. Já jsem zrovna včera koukal na nějaký... Hajte, já tomu moc nerozumím, víte co, neznám ty jména a tohle, ale zrovna včera jsem koukal na YouTube a
Bavili se tam o nějakým vašem, jeden asi nejslavnější nebo nejpopulárnější, nějaký streamer, myslím, že to je. Jméno bohužel jsem zapomněl, ale že se tam nějakým způsobem měl nějakou teďka aférku, že se tam nějak rozčiloval nebo že nějak hlásil, že nevydělal tolik jako obvykle a byl takový nějaký to. Helejte, já chápu, že tyhle lidi přemýšlejí určitě úplně jinde jsou. Já tohle mám jako koníček, hlavně je to taková moje jakoby vlastně terapie, protože jak jsem tady sám, tak jsem opravdu chtěl občas něco natočit a jsem rád, že jsem si mohl pořídit kameru a že prostě je pár lidí, kteří mě podporujou a taky si vážím toho, hlavně, že mě podporujou ty, co mě sledujou, píšou a vlastně jsme nějakým způsobem v kontaktu. I ten člověk, který vlastně založil moji skupinu na Facebooku, teďka převzal správcovství kvůli mým psychickým výkyvům a tak dále a tak dále. Takže pardálové, já teďka jdu s těma hrama, no, protože mám baťoch plnej her, vzal jsem jich asi 13. Takže jenom jsem vás chtěl pozdravit, poděkovat. Dneska to bude takový asi nějak zvlášť zajímavý, pač prostě jsou to povinnosti, je to moje běžná náplň, když mám volný den. Ale dneska je hezky, neprší, tajfun už je pryč, za což jsem velmi rád, protože tajfun to bylo něco, jo. Já jsem měl jeden den volna mezi dvouma týdnama práce a to byla masírka. Byl jsem doma zavřený, zádama jsem kryl balkónové dveře, aby mi to prostě ty dveře neutrhlo. Voda mi stříkala kolem pantů do bytu a já jsem do 5 do rána nespal. Byl jsem spocený jak Amina, protože mi nešla vzduchotechnika, takže já jsem normálně byl v sauně, do 5 do rána jsem nemohl spát, pak jsem se bál, že když usnu, že chcípnu. A druhý den jsem samozřejmě musel do práce, jo. A ty vole, opravdu jsem 3 dny, jsem z toho byl celý špatný, takže já jsem dneska rád, že už je to za mnou a že zase se můžeme takhle krásně pozdravit. Tak jo, já jdu do toho města, uvidíme se. Je škola. Ty vole, a jako oni tady mají dráhu, jo, dřevěnou, ty vole, to mi přijde jak na vojně. Jako pro vojáky a ne pro děti, ty vole, jako na tom by se... Ty vole, tady to je taky brutální, to vůbec já bych nevěděl, jak přes to budu lézt. Ty vole, to je nářez, to je dobrý, jestli to vidíte teda jako já. Jo, tady prostě, když se takhle podíváte, tak tady jsou ty kousky dřeva na tom, na lanech a tady jsou takovýhle, takový jako most provazovej. Ty kráva, to musí být, to bych chtěl vidět, tak to, jak potom běhají, ty vole, fakt, ty vole. Dobrá fyzička, dobrá balanc, ty vole, super. Se mi líbí. Tady mají ty jednokolky, koukám taky. Takže oni fakt trénou jako balanc hodně, koukám, ty vole. To já bych neuměl. Hlejte, já fakt to bych neuměl. Hle, teďka běží děti, tak já jdu s kamerou. Je velký parkoviště, jakoby zastřešený parkoviště pro kola. Tady to je pro celý ten Monkan, pro centrum, když jedete do města na kole, tak tady si můžete zaparkovat a pak si ho se vyzvednout. Já kudy jdu. Kudy jdeme, tam je park, tam chodím až poté a tamhle chodím na kafe, ale teďka jsem měl kafe z automatu, že dneska už kafe nedám. Oni otevírají až v 11 až 19. Tady máme Kaparvoho, to je vlastně tady koncertní hala. Ty vole, já už jsem na koncertě nebyl, ani nepamatuju. A oni jsem moc zajímavý kapely nejezdějí, takže já jsem tady byl naposledy, na čem jsem byl, ty vole? Na Campanera. Jak se jmenuje? Suyobino Campanera, tam on Hakaranaj.
pardálkové. Mám vyřízíno. Mám vyřízíno, dám si oběd. Já nemám rád restaurace, prostě je to drahý. Sedím tam jak píča. Já teďka se omlouvám, to asi to musím trošku zredukovat ty. A prostě mám rád, když si takhle v parku sednu. Vždycky vypadám jak opravdický turista. Mám baťůžek, taštičku, koupím si něco v kombini. Koupil jsem si takovýhle krásný toustíček. Jo, tu máte vajíčko, nějakou nějaký masíčko, salátek, majonézku. Velká padánka. To je pohodička. Do chrámu bych se mohl chyt podívat, už jsem tam dlouho nebyl. Aha. Jsme v nočním centru. Jo, samá společnice, bary, kluby a tak podobně. Dneska ale teďka máme poledne, takže tady nic neuvidíte. Candymade. Jsem to vzal asi někudy, kudy jsem nechtěl. Ocitl jsem se někdy, kde jsem ještě nikdy nebyl. Páč, já mám tady takový zkratky. A vždycky mě to, teda vždycky ne, ale občas mě to dostane někam, kam jsem vůbec neplánoval. Ale vím, kudy jdu, vím, jakým směrem jdu. Za chvilku budeme u řeky. Tak si na chvilku sednu, takovýho parčíku. A ještě dáme řeč.
Tady je socha maminky, na druhé straně mostu má děti. Tady má maminka dětičky. You must stop the system in the control room ahead. Yeah. Anyway, let's go. Shoot, push forward, but be careful. Takže tak, přátelé, máme dneska krásný počasí, ještě jsem koupil kamarádovi Pilsner Urquell, tak si dneska dáme Pilsner Urquella, dáme si český pivíčko, když máme to volníčko, tak jo.